co? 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 Co jsme ti řekli? Já vím, že jsem vám slíbil, že nebudu žrát maso, ale už jsem byl na pokraji smrti, dámy. Jaká smrt? To jsi sežral vlastní mozek, ne? Jediné, co žeru, jsou péra ostatních. Co na tom vůbec sejde? Ale no tak, musím mít trochu síly na kouření, abych nechytil křeč do rukou. Moje pusa ani moje polštářky to sami nezvládnou. I když musím uznat, že jsou fakt pevný. Tvoje kozy? A co ty naše? Neustále se s těmi vycpávkami vychloubáš! Ale prosím tě, kdyby si nežrala ty svoje salátky a dala si pořádnou flákotu masa, měla bys, pevné kozy. A velké. Jako balóny. Horkovzdušné. A plné helia. Fajn, teď jsem zas dostal chuť na maso. Je tu někdo kromě vás dvou? Co kdybys dodržel své sliby? Fajn. A co kdybych ti to něčím vynahradil? Chceš propagovat kanibalismus? Nebo eskort? Podle toho, z čeho víc trhnu. Vážně tu nemáte ani KFC. Dám ho do guláše. To není dobrý nápad. Hej, jakože by si pak už nebyla vegan? Ha, kdo tu potom nedodržuje sliby? No já to teda nebudu. Trošku se nad sebou zamysli za to, bude to lepší pro nás oba. Ty smrde, budeš mě s tebou srovnávat? No tak, maso je maličkost, někdy to zkuste. Sedím se, že máte pouze malý vymaštěný mozečky. A ty nemáš žádný. Hej, vlastně tím bráníme přelidnění. Takže svým způsobem děláme dobrou věc. Třeba Hele, tohodle jsem měl včera. Ale Angele, to je tvůj zákazník. Zákazník? Takže on cca dyky a ještě k tomu si žere náš druh, jak je mu libo? To monstrum si ty a tvé ovce! Respektivě jsem se jen zařídil podle davu. Já jsem jedna z ovcí. Hej, klídek, však ho to odnaučíme. Ber ho jako malé dítě, vagíno, buď trpělivá.